zničit. Tato nejnovější kniha spisovatele Michele Uelbeka právě vyšla v českém překladu. To proč kniha vzbuzuje pozornost literárních kritiků? Potvrzuje Uelbek své postavení kontroverzního provokativního autora. O tom bude dnešní akcent. Od mikrofonu vás zdraví Saša Michailidis. A našimi hosty jsou filozofka a vysokoškolská pedagožka z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy Tereza Matějčková. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. A šéf, redaktor Deníku alarm a literární kritik Jan Bělíček. Dobré odpoledne. Díky za pozvání, hezký den. A teď, je to politický thriller, anebo je to kritika současné, nebo budoucnosti, nebo blízké budoucnosti, společnosti ve blízké budoucnosti, případně je to vztahové drama? O čem se bavíme v souvislosti s knihou Zničit? Asi ovšem, co jste zrovna řekl, ta kniha je pozoruhodná tím, že skutečně se pohybuje na několika rovinách. V nějakém ohledu je to pro Beka typické, v nějakém ohledu skutečně, jakoby se mi zdá, i to publikum trošku převezl, protože skutečně avizoval, že to bude politický thriller, co píše. Ostatně taky si k tomu nachystal vhodné společensko-politické prostředí, protože ta kniha vyšla v Francii krátce před prezidentskými volbami a o prezidentských volbách to skutečně ta kniha také je. O těch takže, příštích? O těch příštích v roce 2027. Takže jako si chystal takový velko, velkolepý vlastně prostředí pro ten svůj román, jako by skutečnost byla kulisami k, k jeho románu. No a potom se to ale postupně vlastně přehoupne do, do jiné roviny, nebo se ty jednotlivé roviny prolínají. No, to, co vlastně pro vás zničí? Yeah. Já si myslím, že bych se asi opakoval v tom smyslu, že spojuje všechny ty tři úrovně, o kterých jste mluvil. Uh, myslím si, že zničit není třeba tak pamfletistická kniha jako uh, Podvolení nebo svým způsobem i Serotonin, že je to možná uh, v tomhle případě se Uelbek vydal cestou spíš uh, podobnou tomu, co se snažil prostě konstruovat třeba v románu Mapa území. Více uh, propracovaný fikční svět, který prostě není tolik tezo tezovitý, ale zároveň podle mě ta politika je jako velmi výrazným rámcem celého románu a myslím si, že možná je typic, netypická ta politická rovina v tom, že je mnohem subtilnější, než jak jsme vlastně u LBK zvyklí. No, že to ne, není o nějakých velkých gestech, velkých předpovědích, ale vlastně uh, se vyjevuje na té mikrourovní mezilidských vztahů. A myslíte tím, že subtilnější v tom smyslu, že nemá tolik uh, řádek, které by potom hmm. byly citovány? Subtilnější v tom smyslu, že když se vezmeme podvolení, tak prostě eh, taky se jednalo o, tuším, že buď o, myslím, že o prezidentskou volbu, kde vyhrál prostě nějaká umírněná islamistická strana, eh, ten ko politický ko eh, kontext vydání knihy, prostě kdy eh, zrovna ve stejný den byl ten atentát na Charlie Hebdo. Eh, prostě ta politika byla úplně zcela jasná, zřetelná v, v knize podvolení. Stejný případ možná i serotonin v tom smyslu, že je tam velmi výrazná linka s zlutými s vestami, s nějakým jako povstání e, zemědělců sedláků, ale tady v tomhle případě je to naopak bombastický, rámovano rámováno tím, že půjde o nějaký atentát nebo popravu prezidenta a zároveň se propadáme někam po několika stranách do nějakých mezilidských vztahů. Ale v, podle mě na této rovině se ukazuje celá řada věcí které z nějakého politického myšlení. Myšla u a nej, není to v rámci těch jako velkých prostě gest, velkých scén prostě fičních, ale na nějaký mikroúrovni pro mě osobně. Tereza, vy jste měla možnost číst francouzský originál, jaký dojem na vás nakonec, se omlouvám, že jdeme do dojmologie, ale jaký dojem na vás vlastně ta kniha zanechala? Tak na mě ta kniha zanechala dojem poměrně hluboký, ona je dlouhá, teda, takže... takže originál je tam, 700 stran, v tom českém no, překladu 542. Uh, tak tak nějak, takže je to, je to zkrátka dlouhé. <laughs> zkrátka dlouhé. já si myslím, že jazyk, a já nejsem jako úplně romany, nebo vůbec nejsem romaniska, takže nechci vlastně nějakým způsobem zabředávat do nějakého posuzování a jazykové roviny a té knihy, to bych skutečně nechala romanistům. Ale Ulbek není jako znám tím, že by si dával práci s nějakým květnatým jazykem, anebo propracovanou uh, je, propracovaným jazykovým vyjádřením. Tady je spíš srovnáván s Virginie de Pant, jako která to taky tak střílí a, a je to vlastně taková spíše uh, hrubší próza, útržkovitější próza um, <kým> Takže v tomto smyslu uh, se mi nezdá well back, nakolik říkám, můžu soudit úplně uh, jazykově uh, jazykově nejzajímavější autor. Um, souhlasím s tím, co tady bylo řečeno, že vlastně uh, to není úplně kniha na takový velký efekt. Byť zároveň bych netvrdila, že třeba podvolení nebo serotonin by byly nutně nějak jako nutně číst jako pamfletové uh, knihy, nakonec to, že dojde ve den vydání k teroristickému atentátu za to well tak vlastně jako nemůže. Ale, ale, jako je to, je to nějakým ohledu velmi propracovaná kritika, kritika kapitalistické společnosti, kritika demokracie, kritika liberalismu, ale není v žádném ohledu vlastně hysterická. Není, což autor je takový historik, ale a tady vlastně se snaží o, je to tvrdá kritika, ale zároveň v nějakým ohledu bez afektu. Není tam žádný šklep, který u Velbeka známe. Je to spíše kritika takového z opravdu jako nechci říct unaveného muže, protože tam hned člověku naskočí to kliše starý bílý muž, ale unavených lidí. Jo. Tam je hrozně zajímavý, to třeba na mě udělalo velký dojem a myslím si, že je to něco, co je v Valbekovi nové, že ty postavy tam neustále usínají během děje. To znamená, člověk čte a najednou nechápe, protože tam jsou snové obrazy a pak až po několika vlastně odstavcích zjistí, jo, aha, on mi usnul. Ten <laughs> protagonista usnul. Jo, a vlastně taková stálá únava, jo, takže a možná i opravdu ta délka, to, že, že, je známé to, že napsat kratší knihu, nebo aspoň se to občas říká, je těžší, než napsat tu dlouhou. Engels jednou říkal Marksovi, promiň, že jsem ti napsal tak dlouhý dopis, na kratší mi scházel čas nebo možná energie, takže vlastně je to takový táhlý jo? a možná i to chce jako provokovat u, u toho čtenáře. No, to je možná taky důvod, proč třeba ty předchozí knihy já vnímám jako pamfletické, nebo jako s nějakými rysy pamfletu, protože mám pocit, že na to, aby byly, že jsou prostě kratší rosou, tak na to, aby byly prostě tak propracované třeba jako tahle kniha. Tam možná ULB taky neměl tolik času, že vlastně to vlastně sebe vychrlil. Myslím si, že částečně jsou tam občas takový jako některé linky vyzní, vyzní do prázdna a způsobí trošku tezovitě některé postavy, ale to je ten možná důvod, proč jsem mluvil o tom, o tom jako pamfletickým, pamfletickým rázu těch předchozích knih. Je docela zajímavá otázka, nakolik Wellbeck vlastně se v této knize věnuje skutečně té, teď to velmi, velmi to zjednoduším, společenské kritice ve formě toho, co jste i vy napsala pro týdenník, jako Západ páchá sebevraždu, taková ta klasická věc, která nás teď provází mnoho let už. A přesně, že internet přináší zkázu, která zasahuje politiku, vztahy, psychiku. A s tím, že vlastně tady je ta věta, kterou jste psala, média nikdy neměla menší vliv, ale nikdy nedokázala zničit tolik životů. Je to ta výraznější linka knihy zničit, anebo skutečně se tam více projevuje Olbekova snaha dát do popředí ten, tu vztahovou část, která vlastně aniž bychom teda chtěli něco prozrazovat, tak ke konci vlastně dojde možná pro někoho i k překvapivému řešení. Hmm. Na té knize je zajímavé, že spousta věcí zůstane jakoby ležet, že že ten autor mnoho věcí nedořekne, protože najednou jsou důležitější věci. Jo? Ne, že by na to autor zapomněl, zjevně, zjevně to ví, ale, ale najednou umírá otec. Nebo najednou je třeba s někým být. A, a, takže jakoby vlastně ta politika, která je tam extrémně důležitá, já s váma souhlasím, že v nějakém smyslu tvoří ten rámec, ale rámec, který se zdá být v nějakém ohledu vlastně mrtvý. Jo? Ani, ano, a, ani ideologie už tam nějak Smyslu nefunguje, tam nevíme, kdo stojí vlastně na napravo. Říká se tam to, co u nás říkají někteří politici, že prostě stát je firma vedle ostatních firm. My se musíme starat o to, aby, to, aby stát prosperoval ekonomicky, ale je vysoká míra nezaměstnanosti, ale už se tam ani nikdo nebouří. Ta hlavní postava, která je vlastně ministerský úředník, nakonec volí neplatně, jeho partnerka, která taky pracuje na ministerstvu ani nejde volit. Jo, takže uh, vlastně ta politika uh, jakoby umřela. <laughs> jo, a co přežívá, uh, jsou lidské vztahy a ochota nadále do nich investovat. A to si myslím, že je nějakým ohledu ta hlavní zpráva. Jo. Dokud ještě jsme ochotni investovat do vztahu, tak ještě má něco smysl. Je to jen nečekané z hlediska Wolbeka. Já jsem chtěl právě říct, že nějaký podobný politický systém, který vlastně nefunguje, možná tak trochu umřel, nikdo si toho ani nevšiml, nikdo se za ní nechce být, tak je, je prostě skoro v každý té knize, jo? že v podstatě to je jako nějaká pro mě osobně volbeková kritika prostě liberálního kapitalismu, nebo potom jako v posledních knihách taky globálního kapitalismu. A myslím si, že ta kniha Zničit ukazuje svět, který, nebo systém, který v podstatě nikomu nic moc dobrýho nepřináší, nikdo za ní se nechce postavit, ale zároveň nějakým způsobem dál přetrvává a ten apel na zničení uh, toho systému se tam jako několikrát prostě objeví uh, skrze nějaký fantazie, ať už ty hlavní postavy pola nebo i ostatních. A myslím si, že když jsme se bavili o tom, co předpovídali ty knihy předchozí, tak myslím si, že tentokrát předpovídá ta kniha v něčem jako roli krajní pravice na zničení toho starého světa. A nějakým způsobem pro mě osobně, musím si to ještě samozřejmě dál rozmyslet a sám prostě vyargumentovat sám pro sebe, ale svým způsobem jako legitimizuje tu roli a poličťuje do velké míry tu roli Front National nebo Ensemble National a krajní pravice ve francouzské politice pro mě. Jo, na té jako úplně jako mikrourovní kde se, kde se ten příběh dotýká prostě něj elementárních nějakých lidských emocí. Terezo, jedna věc je ta dějová linka, od které ale, a není samozřejmě Ulbek sám, mnoho romanopisců to dělá, obzvlášť ve Francii, odbíhá do komentování, do právě třeba toho snového světa. Nakolik je to vlastně, řekněme, předvídatelné čtení v tom smyslu, že jestli se ten motiv potom už v průběhu té knihy neokouká nebo nezničí vlastně celý ten koncept tím, že se jedná o vlastně neustále opakování téhož. Myslíte v té jedné knize nebo napříč? Myslím tím teď v případě této knihy zničit. Jak jsem řekla, ta kniha je na nějaké rovině únavná. Jo? To, to, to nepopírám. Ale nemyslím si, že je únavná tím, že by se tam ty motivy úplně opakovaly. Tam, protože těch motivů zase překvapivých je tam docela hodně. A vlastně na konci, na konci nám, nás čeká ten hlavní zvrat Vlastně těch posledních 200 stran. Otevírá opět, opět novou tematiku. Takže v tomhle ohledu, vlastně, co se týče děje, co se týče vystavení té knihy, tak nemůžu říct, že by, se, že by se ten hlavní rámec jako nějakým způsobem konzumoval nebo, nebo ničil. Jo? A zároveň bych třeba možná bych i polemizovala s tím, jestli můžu, co tady bylo řečeno, že nějakým způsobem legitimizuje krajní pravici. On je oni... Možná je to legitimní nebo možný pohled na tu knihu, ale zároveň, protože když jsem řekla, že ty lidé už se nebouří, je tam vysoká nezaměstnanost a lidé se nebouří, tak tam je zároveň zajímavé to, že ona tam není vlastně střední třída, že jo, která by organizovala nějaké stávky nebo protestovala nějak tak, jak to známe ve Francii, ale ti, kteří se tam bouří, konají skutečně teroristické útoky. A ti, kteří konají ty teroristické útoky, jsou, ale je vlastně jako určitá forma klimatického hnutí, která se postaví na stranu přírodu proti lidem. Že? Ty útoky se konají na um, reprodukční kliniky a na uh, vlastně um, imigranty. A, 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 a zdá se, že ta hlavní motivace e, není dána jako krajní pravici, ale tím, že jako lidi nemají být. Jo? To je jako jedna jako část. Depopulizace. Ano, depopulizace. Vlastně je to, je to nihilistická skupina. Samozřejmě to je ten, ta, tahle zároveň jako záporná síla v tom příběhu, Samozřejmě, že a tam jsou no. prostě pozitivní síly, které jsou uvnitř rodiny a které mají napojení na identit identitářské hnutí. Jsou to sympatizanti Marine Le Pen. Jsou to vlastně všechny ty pozitivní postavy, jsou takhle rámované, což mě vlastně zarazilo když jsem se na to jako díval, říkám, aha, Cecil i RV vlastně volí Marine Le Pen, on dříve byl prostě členem identitárního hnutí, krajně pravicového francouzského, trošku se to tam o tom mluví, ale vlastně oni jsou nositeli toho jakoby optimistického, nadějného impulzu v tom příběhu. Jedno kulturní téma, více úhlů pohledu. Na Vltavě posloucháte pořád akcent o nejnovějším románu Michela Uelbeka s názvem Zničit, který právě vyšel v českém překladu a ve studiu jsou s námi filozofka a vysokoškolská pedagoška z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy Tereza Matějčková a šéf redaktor Deníku Alem a literární kritik Jan Bělíček. Mám takový pocit, že už od té knize jsme možná zašli až příliš daleko, aby jsme neprozrazovali těm, kdo ještě i nečetli moc. Tak se spíš vrátíme k tomu porovnání, to, co jste možná trošku Terezo naznačovala. Nakolik vlastně zapadá tato kniha Zničit? Do kontextu současné Walbekovy tvorby? Myslím, že jednoznačně zapadá. Je to jeden autor, který ty motivy, nakonec kolega to říkal, se vlastně v nějaké podobě. Se opakují a, a čteme stále stejného, trošku proměněného, ale stejného velbeka. A nakonec na tom stojí, myslím, i jeho úspěch, že vlastně na něm um, vyrostla jedna generace. Jo. Já jsem ho začala číst, když mi bylo 15, dal mi ho učitel na střední a od té doby prostě čtu po každý nového velbeka a nějakým způsobem mě to doprovází mým životem. Kolegyně na, na filozofické fakultě stejného věku to má podobně. Takže a nečekáme od toho vlastně ani jako ni nic nějak zásadně nového. Jo? Je to vždycky zároveň... To znamená, ale... že už vás nedokáže bolbe Ale překvapit? jo, to... Uh ale je to stále stejná osoba, která vlastně poměrně předvídatelným způsobem komentuje přítomnost. Jo. A oni lidi nejsou úplně jako že by se každý rok znovu, znovu, znovu stvořili, ale přece jenom ten závěr a zase ten závěr o němž nebudeme hovořit, je také nakousnut v mnohých jeho dílech, ale skutečně není dotažen dotažen do konce. Možná poslední jeho román, že jo, jak avizuje. Honzo, vás také už Elbek nedokáže překvapit. E, mě taky provází celým životem a e, myslím si, že jsme tak jako podobně s, staří e, s Terezou Matějčkovou a myslím si, že pro mě byl zásadní ten jeho vstup na, na literární scénu a proto, jako já se tady mluvil docela negativně o nový knize, ale jako nemyslím si, že to je jenom e, agitka pro krajní pravici, to jako vůbec ne, ale chtěl bych vyzihnout taky jako nějaký plusy nebo nějaký jako unikátní věci, který vlastně myšel u do Světové literatury přinesla. to je právě to, o čem mluvila i Tereza Matičková před chvílí, nebo na začátku, že je to vlastně nějaký jako odpor ke stylizaci literárnosti, estetizaci, nějaký návrat k tomu, jako absolutně. Um, a bezprostřední současnosti, jakože vlastně ten zájem o, o tu jako bezprostřední současnost, společnost, o úplně ty neaktuálnější věci, to jsou, to jsou aspekty, které tam předtím vlastně v té světové literatuře trošku pro mě chyběly, který tam Michel Uelbeck prostě vnesl s naprostou razancí, s nějakým sociologizujícím pohledem vlastně na, na tehdejší společnost a myslím, že v tomhle byl unikátní a v tomhle ho začalo celá řada prostě autorů, autorek kopírovat a napodobovat a v tomhle prostě je, je naprosto nezastupitelné jeho místo vlastně v dějinách literatury. A myšlím o tím i pro jakékoliv další knihy, které přijdou, protože pravda je, že současný svět nebo spolu současná podoba světa mu nabízí nepřeberné množství témat, která by mohl zpracovat. Tak třeba ještě zpracuje. Já naprosto souhlasím s tím, co říkal nyní jen Bělíček, že je to autor, který vlastně ve svých románech přemýšlí, že jenom nepíše příběh, nevymýšlí jenom příběhy, ale, ale přemýšlí o současnosti. Je to něco podobného, co vidíme u Virginie de Pans, kterou je velmi často také srovnáván. že nemyslím si, že je to úplně ojedinělý hlas, ale je to, je to velmi většinou. Je to, je to důležitý hlas, kdy vlastně nám i on ukazuje, jakým způsobem uvažovat a myslím si, že proto je taky tak populární nejenom mezi širokou veřejností, že oni prostě jeho knihy jsou naprosté bestsellery, ale třeba byť jako mezi akademiky si dlouho hledal teda své místo, ale nakonec našel, protože ono se o těch románech dobře přemýšlí, dobře se o nich i hádá. Dá se s nimi dělat něco více, než je prostě schrnout a říct si, napsal to hezky, nenapsal to hezky, jo, to je prostě málo. No a ještě jedna důležitá věc, která se vždycky zapomíná v souvislosti s Wellbeckem, že ty knihy jsou vlastně takovým jako brutálním způsobem vtipný, groteskní, hmm. že se vlastně často mluví o, tý, o těch hlubokých myšlenkách, o politice, o společnosti, ale vlastně on má jako neskutečně vtipný, nebo jakoby zábavný a groteskní styl, prostě, který v téhle knize třeba vystupuje pro mě jako hodně razantně. To znamená, že se u něj smějete na třeba v metru? <laughs> uh, no, tak v některých, jako, ale tak, to jsou takový jako fakt veli, vyloženě zlý vtipy, jo? že to je prostě, nejsou to, není to jako příjemný humor, který jako pohledí. Když se je člověk to, až stydí, že se tomu směje? Trošku, no, je to takový, jako, myslím, že o tom právě mluvil nedávno, nebo si v rozhovoru tady na Vltavě překladatel Anne Beguin, který říkal, Beguin, který říkal, že ten francouzský humor mu přijde strašně zlý, jako oproti tomu, oproti tomu českým, a to myslím, že tahle kniha naprosto jako vystihuje. Jo? Je to taková anestezie srdce. <laughs> oh, oh, oh. Uh, jsem přemýšlel, jestli ještě k tomu něco dodáme, ale máme takový pocit, že teď jste to Tereza rozsekla, takže vám děkujeme. Uh, dnešní pořad akcent na Českém rozhlasu Vltava jsme věnovali nové knize, ale vlastně celkově tvorbě Michela Uelbeka. Našimi hosty byly filozofka a vysokoškolská pedagožka z Filozofické fakulty Univerzity Karlovy Tereza Matějčková. Moc děkujeme. Já děkuji za pozvání. A šéf redaktor deníku Alarm a literární kritik Jan Bělíček, díky. Díky za pozvání, mějte se. Od mikrofonu se loučí Saša Michalidis.